Vítáme vás u dalšího dílu podcastu Insider, který moderuji já, Michal Půr a můj kolega Tomáš Jirsa. Dobrý den. Dobré ráno. Dobré ráno. <laughs> Ještě než začneme, tak vám Tomáš řekne pár věcí. Tak, my bychom rádi poděkovali našim podporovatelům na naší platformě Patreon, kde utěšeně rostou počty vás, kteří dostávají všechny díly, dostáváte všechny díly s předstihem bonusové části a možnost položit hostům dotazy. Taky bychom chtěli poděkovat partnerům téhle sezóny, advokátní kanceláři Rowan Legal, která se podílela na zákoně o bankovní identitě podle odborné veřejnosti nejlepším zákoně roku, společnosti Young Block. A partnerem podcastu je i American Academy, síť mezinárodních základních a středních škol v Praze, Brně a Bratislavě, více na americanacademy.com. Budeme rádi za vaši zpětnou vazbu, kterou dáváte poměrně intenzivně na Twitteru, Instagramu, Facebooku a nově i na YouTube. A, koho jsme si pozvali? Je tady moje tradiční hádanka. <laughs> dneska, jsme si, dneska se budeme hrabat strašně hluboko v zemi a nejenom tam. Kdo to je, Tomášek? Kdo k nám zavítal? Eh, pozvání přijal profesor Miroslav Barta, ředitel Českého Egyptologického ústavu a autor nové knihy Sedm zákonů. Vítejte. Dobré brzké ráno. <laughs> vy, jste to, vy jste chtěl, vy jste chtěl. Já 8 jsem jinak ráno. <laughs> jinak to nešlo. Uh, já se asi můžem začít klidně tou knihou. Uh, vy jste vydal knihu Sedm zákonů, která uh, stanovuje sedm zákonů, podle nich lze předvídat vývoj civilizací. Je to takový šikovný nástroj pro politiky, jak bych řekl by mohl být, spíš by mohl být, kdyby, se, kdyby, to používali. Ale mě zaujalo, když jsme se bavili ještě před natáčením, že ta kniha je poměrně úzká, na rozdíl od těch vašich předchozích knih, který, a já tuhle tu mám téměř doštenou, je mnohem srozumitelnější. Tak říkal jsem si, jestli se jako snažíte těm politikům napsat ten návod srozumitelnější, aby si to taky přečetli. Um, Nesnažím, ten důvod byl úplně jiný, protože já z posledních, řekněme, 20 let jsem z povahy věci, která vyplývala nebo vyplývá z toho, že ten náš archeologický tým, který pracuje v Egyptě, je obrovský, je mezioborový a ty lidi přirozeně, většina z nich nejsou egyptologové, jsou od Ameriky po Japonsko a ty vždycky chtějí vědět, k čemu to je, jo, protože je nezajímá nějaká pyramida. A já jsem byl teda nucený se postupně stále víc a víc zabývat nejen otázkou, k čemu to je všechno egyptologům, ale jestli to, co my děláme, obsahuje nějaké obecnější poznání, takže jsem se musel začít zabývat, jak už jsem řekl, předrahnou dobou právě studiem i jiných civilizací a postupně to rozšiřovat, aby jsme měli srovnávací materiál. A to je přesně to, co ty lidi, přírodovědce, techniky, prostě začalo bavit proto ta naše expedice je jaká je, myslím si, že je to vůbec největší český vědecký projekt, který máme v zahraničí a, a tohle jsem teda dělal a zašli, publikoval jsem různé věci a zašli za mnou chodit lidi a říkali, ty, to se nedá číst, nemůžeš napsat <laughs> něco pro lidi. A říkali, jo, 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 jednou to napíšu, no a před několika lety k tomu došlo, že jsem pojal ten úmysl a domluvili jsme se právě s nakládatelstvím Jota, které pak několik let muselo vykazovat vysokou míru trpělivosti se mnou, protože já jsem věděl, co chci psát. Ty zákony byly evidentní, ale jako uchopit to tak, aby to mohl přečíst středoškolák nebo uh, moje máma, když ještě byla na živu, to byla výzva, která pro mě byla, uh, byla opravdu jako uh, to skoro smrtelná. Je to, uh, mě to zaujalo, protože je, je to, ta kniha přichází ve chvíli, kdy je boom podobných knih, jako je Harariho to Tomáš tady má na stole pro ty, co máte předplacené video, Václava Smila. Je to boom knih, který vykládají civilizaci. A už jsem si několikrát říkal, trošku mě to děsí, jestli to není příznak toho kolapsu, o kterém vy často mluvíte, že ve chvíli, kdy začnete vykládat civilizaci, tak už je natolik komplexní a v podstatě přiznáváte, že ji nerozumíte. Cítíte to podobně? To je velice zajímavá úvaha a když to tak poslouchám, tak bych rozhodně jí, jí neoponoval. V těch, v těch dějinách to je vždycky tak, že jsou přelomové okamžiky. Je možný, že my žijeme naštěstí, protože to je opravdu jako fascinující být v době, kdy se všechno mění, tak možná v takové době teď jsme nebo ji žijeme, ale to neznamená, že se přiblíží ten takzvaný kolaps, který ale znamená jenom skokovité snížení komplexity, ale naopak se může stát, že budeme svědky zítra přelomového technologického objevu, který nás katapultuje úplně jinam a Joseph Tainter, s kterým se znám roky, jsme měli volně nádherný interview do našeho filmu s Petrem Horkým Civilizace a on připomněl jednu tezi, totiž, že civilizace rostou díky tomu, že vlastně se učí řešit složitější složitější problémy. A my dneska máme jako pěknou, pěknou řadu těch problémů, když už vemu zpomalení technologického řetězce, kdy díky nedostatku dešťů a tomu, co se poslední měsíce se stalo, tak Škodovka nemá díly a omezuje výrobu. Výrobci, kteří mají produkty založené na posledních čipech, tak taky vlastně se zadrhávají. Do toho máme velikou krizi politických elit a leadershipu. Máme do toho ne, neuspořádané poměry v přírodním prostředí, kde vidíme, že jeden rok je obrovské sucho druhý rok, prostě pořád třeba prší nebo jsou podprůměrné teploty a do toho máme přirozeně úplně nové informační prostředí, které přejímá, iniciativu, myslím tím sociální sítě, virtuál. Jsou lidi, kteří dneska žijou s představou, že podstatná část našeho životu se odstěhuje do virtuálu, což si myslím, že je nesmysl, protože z virtuálu těžko postavíme nemocnici, školu nebo silnici. Jo. a tohle všechno dohromady vytváří konglomerát, vlastně výzev, které a to právě není ten determinační rámec té historie, buď nás katapultují opravdu do, do nových výšin, anebo nás srazí na kolena. V obou případech je to vlastně dobře, protože bez růstu není, není krize a naopak a a jestli máme si projít takzvanou velkou krizí, tedy kolapsem, tak by jsme de facto se to hloupě říká, ale je v tom opravdu na základě těch dlouhých časových řád si myslím kus moudrosti i dobře, protože ten kolaps, jestli něco dělá, tak to, že odstraní nefunkční, nefunkční komponenty toho systému, který už vlastně nemá při tom nastavení, jaké má, kapacitu dalšího růstu. Takže ten kolaps je de facto ozdravný proces. Vždycky to tak je, až na výjimky samozřejmě, ale běžně v těch dlouhých časových řadách se dá říct, že ta, ten kolaps je de facto určitou katarzí, která nastavuje parametry nového vzestupu do systému. Takže asi tak. A není to trochu tak, že ten COVID, s kterým už rok a půl se jako civilizace vlastně potýkáme, tak možná nám, že to možná vnímáme trošku jako osudověji, než to vlastně je, jestli to najednou jako neurychlilo to naše vnímání všech těch jako velkých procesů, který se ve světě dějí a najednou na, na nás to jako spíš psychicky víc dolehlo, než že reálně by to bylo tak zásadní? V tom je velký kus protože uh, my žijeme posledních, uh, já nevím, minimálně 60 let, alespoň pokud je o západní svět uh, v době, která nemá obdoby, je tady obrovský vzestup ve všech aspektech od technologie po, po sociální uh, blahobyt a uh, de facto vy dva mladí muži já, Už to žádná sláva. <laughs> tak, tak podívejte se, jsme my, jsme na si, my jsme si odvykli na to, čemu třeba Britové říkají hardship. Hmm. No, my jsme, když mu dobře, krize 2008, um, předchozí krize 2001 jedna bublina, i to se nás vlastně skoro nedotklo, tak my jsme nezažili jako velký potíže. My jsme nezažili válku, my nevíme, co je hlad, my nevíme, tak já to vím, co je třeba nemoc cestovat jo, do roku. 89, ale svým způsobem žijem v takovém blahobytu, že jsme si odvykli hmm. na problémy. A teď přišel covid. Samozřejmě, když jsou doby blahobytu, tak statisticky se to dá i doložit, že leadership moc není, protože není potřeba. Nejsou hmm. tady lidi typu Churchilla, který i v naprosto zoufalý situaci prostě Britům řekl, my to, my to dokážeme. Takže se potkalo několik věcí, které nejsou dobré pro, pro, pro to, aby jsme obstáli. To znamená téměř nulový leadership, a nemyslím jenom v politice, obecně osobností. Mm nejsou tady osobnosti, které by lidi motivovali, který by je inspirovali. Lidi si odvykli, prostě směně, změkli jsme ve všech ohledech. A zároveň díky těm sociálním bublinám a díky tomu křiku mediálnímu tady spousta věcí zanikla. Mimo jiné to, že covid, ano, strašná, strašná nemoc svým způsobem, která zabila v tuhle chvíli, pokud si vybavuju statistiky, nějaký obecně 3,5 milionu hmm. lidí. Uvědomme si ale, že španělská chřipka po první světové válce, nebo na konci první světové války, zabila minimálně 50 milionů lidí. Hmm. Ten maximální odhad je až dvojnásobný. Takže COVID, samozřejmě ano, každého zmařeného života je obrovská škoda, nepochybně zemřelo několik budoucích Einsteinů, ale na druhé straně, na druhé straně bych řekl, že mohou být mnohem složitější problémy, než byl covid. A ten covid odhalil jednu věc a zaplať pámbu za to v tom kontextu, že my nejsme moc dobrý teď v tuhle chvíli jako, jako společnost, svo v řešení skutečně, skutečně, závažnějších výzev. A já nepochybuji o tom, že můžou být podstatně závažnější výzvy než je COVID. A to velice rychle. Na druhou stranu neodhalil taky tu technologickou vyspělost ve smyslu, kdyby jsme tu technologii neměli, tak by jsme asi tady furt seděli v lockdownu minimálně v Česku. Je to tak, samozřejmě, a to jsem chtěl dodat. Vlastně, jako univerzitní člověk, který nějakým způsobem teď na chvíli je i součástí toho managementu, tak my od začátku říkáme, že COVID je mimo jiné příběhem vědy. A když se člověk podívá a odmysleme si všechny ty nesmysly kolem, za jak krátkou dobu několik nezá, nepropojených firm na světě dokázalo vyrobit vakcíny. Vlastně v bezparalelním tempu, já nevím, 12, 12 mm, mm. měsíců, které bez pochyby fungují dobře, tady asi si nemusí, nemusíme nalhávat něco o pěti korunách na rameni a tak. Tak si myslím, že je to velký úspěch vědy a je tady na čem stavět. Já nechci, aby to vyznělo tak, že se tady sebe mrskáme, to je to poslední, co chcem asi dělat a je dobře prostě si připomenout tyhle věci, že prostě ty vakcíny tady byly v rekordní době a já si nemyslím, že, že jsme jako očipovaný pro Bill Gates. To je naprostý nesmysl. Jo. Tak, a, a samozřejmě je to velký příběh vědy. A není to, možná, protože já vlastně strašně souzním s tou myšlenkou trošku krize elit, řekl bych asi primárně v rámci politiky, a není ten příběh toho posledního roku, roku a půl, možná delší období, naopak vzestupu, a i to, o čem vy mluvíte a říkáte tomu věda, tak není teďka na vzestupu, nejsou na vzestupu ty elity biznisu? Protože globálně, a se tady o tom bavit v příštím díle, se fenoménem stal Elon Musk, jako takový evangelizátor vlastně nového oboru. I v Česku vlastně v té krizi. Měli jsme díl s Tomášem Čuprem, který se stal vlastně díky rohlíku a tomu, že během toho covidu zásoboval řadu domácností, tak taky takovým jako polohrdinou. Farmaceutický firmy, který prostě rekordně udělali jako neuvěřitelný, samozřejmě spolupráce jako s vědou, ale nejsou teďka ty elity trochu, neformou se vlastně tam? Určitě jo. Taky o tom píšu. V několik stránek mi právě zabírá příběh, Ilona Maska, od jeho dětství až prostě po současnost a, a tak se musím smát, když někdo teď začal psát, že Elon Musk je autista. On je prokazatelně autista od dětských let. Jo. To hmm. tam prostě je, to se ví, já nevím, kolik mu je, 30 let. A, a je to tak a i tohle je věc, která ukazuje, že jsme na rozhraní. My jsme před několika lety napsali knihu, která se tak jmenuje a tam jsme ukazovali, že ten svět je prostě v místě, kdy se bude zásadně měnit, a jsem rád, že se to potvrzuje. Protože věřím, že se bude mě, mě, měnit k dobrýmu. A přirozeně ty elity v biznesu vyrosly, možná proto, že to prostředí volného trhu, možná proto, že většina těch lidí. Buď má americký pás, nebo že ve Spojených státech, protože když si přečtete třeba toho Ilona Maska a začátky jeho SpaceX programu, uh -huh. tak vidíte, že on jednak řekl, že nebere na vědomí to, že lidi říkají, že to nejde, že to tak prostě bude. A během, já nevím, krát řádu... Jako několika desítek měsíců postavil na nohy kosmický program. V Evropské unii by doteďka čekal na povolení. Mm. Jo, to je to, co dělá Ameriku tak silnou, a to je taky to, proč Amerika jen tak snadno jako neodejde ze scény jako globálního hráče, nejen vojenského a politického, ale především, především vědeckého. Protože tam ty věci, když chcete udělat a máte na to vůli, máte vizi a jste schopni to zafinancovat, tak to uděláte. Nikde jinde na světě to neuděláte. Takže rozhodně, vy jste řekl, myslím, biznesový leadership, ten leadership v tom, v, tomhle, v tom les, v téhle části světa nebo lidské činnosti je rozhodně na tom, vedle vědy asi nejlíp. Myslím hmm. si, že určitě. Vy tady máte na stole Václava Smila, tak to je podle mě taky jako intelektuální, ukázka intelektuálního leadershipu toho nej, té nejlepší kvality. Hmm. Když teda zůstaneme tady u toho tématu a půjdeme k těm dlouhým časovým řadám, je a teď můžeme jít klidně až do Egypta, je v lidských dějinách období, kdy ty biznisové elity hrály takovou roli a vlastně v období, kdy ty korporace byly silnější než ten stát. Jediný, co se vybavilo je Holandsko a ten jeho rozkvět. – A Benátky. – benátky. A je něco jak srovnatelnýho? – Není. Já to o tom taky píšu. Je potřeba si uvědomit, že dnešní svět je přece jenom v něčem jiný a to je to, jak je globální Um, jestli se pravda, že v roce 1776, kdy Adam Smith napsal své slavné dílo, uh, tak přesně v tom roce indická společnost kontrolovala tři čtvrtiny uh, tehdejšího světového obchodu. To do dneška žádná korporace si myslím uh, nezvládla už. Uh, a přesto, že ty korporace uh, jsou staré více jak tisíc let, ta nejstarší korporace je Stora Koparberg, což je dneska Stora Enzo, je to ze Švédska, oni kontrolovali měděný doly, financovali z toho všechny švédské války a tak dále. Dneska vyrábějí třeba papír na tyhle knížky. Tak, tak vlastně k tomu nedošlo a já myslím, že ani nedojde, protože ten svět není unipolární ani bipolární, ale je multipolární, takže těch, těch center, kde vznikají nápady, kde vyrostou během Několika, několika let prostě neuvěřitelný neuvěřitelný um, um, insti, um, um, jako systémy nebo tělesa, vemte si Google, že to byly dva študáci ze, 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 ze Stanfordu, tuším, uh, nebo vemte si Amazon, jo, nebo těch Facebook, hmm. to pro změnu Harvard, uh, tak vlastně je čínský, který já tak samozřejmě dobře neznám, protože Čína je furt strašně uzavřená, tak tak si myslím, že k tomu už nikdy nedojde, že by jedna korporace jako ovládala svět. Ale bez pochyby, a to je debata už od 20. let, 20. století, co je nositelem toho pokroku, jestli to jsou korporace nebo startupy, to už řešili lidi před 100 lety ekonomové. A prostě myslím si, že ta, ta symbioza bude nadále trvat, protože ty korporace v určitý chvíli, přesně na základě Heraklejtova zákona, který říká, to se vás vynese na vrchol, to vás Dostane do krize, a to je třeba ta velikost těch korporací, které dneska jsou často velkýma molochama, um, tak potřebují neustále nový infúze. A to jsou mm. ty startupy. A samozřejmě zase startup, uh, většina startupů nezvládne se dostat za ten horizont těch opravdu globálních věcí a potřebuje k tomu potom partnera, který už za tím horizontem já přetáhne přes ten, mm. uh, ten vrcholek. Takže si myslím, že tohle zůstane hodně, um, hodně stejný, ale k čemu se chci vrátit, všem jsme jiný, je skutečně ta globální. No, ten svět v životě nebyl takhle globální, ale jinak, tím, že člověk má vlastně stejnou mentální kapacitu tisíce let, o tom svědčí třeba slavný Archimédův případ, tak, tak si myslím, že spousta těch věcí, o kterých tam mluvím, je platná i dnes, přestože ten rámec je trochu jiný když uh, budeme u těch věcí, o kterých mluvíte. Vy jste už před chvílí říkal, že ten kolaps je ozdravný proces. Až uh, na výjimky. Já, já právě se dostanu k tomu, o čem tam mluvíte. A vy tam mluvíte, uh, a mluvili jsme už o tom spolu, tam je naprosto fascinující fotografie, kdy, a teď já si vždycky zapomenu, z jaký té hrobky to je, ale vy mi to určitě doplníte. Hrobka, kde je jeden ten kvádr kamenej a ta hrobka je opuštěná s tím, že vy píšete, že to je přesně ten moment zachycený, kdy ten stát krachoval. a ty dělníci všichni odešli a také to tam zůstalo do dneška zachovaný. Mě právě trošku děsí, že bych se nacházel v tomhle momentu očistným, jak říkáte. Když to vztáhneme třeba k tomu Egyptu, který šel ve vlnách nahoru, dolů, pak nějaký období stagnace a zase nahoru, zase dolů, období stagnace. Co je teda vlastně to, to očistný, co, co jako odpadávalo třeba tehdy z toho státu nebo z té říše? Jako vždycky je to soubor faktorů, není to jedna, jedna věc, takže bych asi předeslal, že nikdy při těch analýzách neplatí pravidlo stříbrný kůlky. Nikdy to není jedna věc, aby vysvětlila úplně všechno. Je to, je to polifunkční záležitost. A v případě tady toho sarkofágu ze, ze Serapea, což bylo posvátný pohřebiště bíků, tak odpadlo rázovitě několik věcí. Jednak jednak skolabovala společenská smlouva, kdy ty elity tak dlouho kašlaly na většinovou populaci, až ta většinová populace si řekla, tak tohle už jako ne, ne a šli domů. <laughs> uh, druhá věc uh, byl, uh, byly, uh, byly uh, jako velký mandatorní výdaje, které vlastně se uh, plejtvaly na, na, věci, které nebyly prodůstový a uh, Samozřejmě mandatorní výdaje a sociální stát je moc hezký, všichni to chceme, když na, na, na přechodu prochodce černý BMW porazí prostě slep člověka, který ochrne, tak samozřejmě já chci žít ve společnosti, kde ten stát mu koupí vozejk a zajistí rehabilitaci, pokud to zrovna není dítě, který pochází z milionářské rodiny. A, a, takže všichni chceme smyslu plný sociální stát. Ale v okamžiku, kdy ty mandatorní výdaje tvoří dneska společně s kvazimandatorními, jak víme, přes nebo téměř 80% jako výdajů téhle země, tak je něco špatně, jo. Pokud uh, uh, uh. Takže to se dostávám k něčemu, co nás spojuje jo, s, s těma civilizacema, co byly před námi. Pokud k tomu přistoupí ještě krize politického leadershipu, kdy ten člověk nebo ta skupina lidí na vrcholku něco říká, a všichni vědí, že to tak prostě dávno už není, až to jsou nesmysly. Tak tohle všechno de facto vede k tomu, že ty lidi si toho jednoho dne řekli. A máme toho plný zuby, jo. A... – A šli. Hmm. – A šli a celý ten stát... – Kam půjdem? – Ne, že by umřeli. Ale prostě ten stát najednou byl opravdu, se dostal zase na úroveň, kdy to, kdy ten centrál, ten, ten centrální úřad nekontroloval se, ale jak i on se dospadl na různé zóny, kde prostě dominovali nějaký silové rodiny to je taky co nás spojuje s dneškem, že taky hmm. máme rodiny, které ovládají jako různé sféry, buď biznesu, a našeho života, nebo nebo celé oblasti, regiony, nebo mají tam jako dominantní postavení, i když to třeba není explicitně, explicitně formulovaný a dále. Um, tak tohle jsou věci, které přicházejí a odcházejí, a v našem případě třeba, co, co je aktuálně veliký problém, a bohužel se o tom příliš nemluví, jedna výjimka byl snad Daniel Prokop, a byly nějaké iniciativy v, v parlamentu, tak je, tak je míra exekucí v tomhle státě, což je časovaná atomová bomba. jo, Tady hmm. je skoro. 900 tisíc lidí, který dluží, a nejsou se z toho schopný dostat, dluží objem, který se blíží dvou bilionům To je de facto um, trochu méně než je státní rozpočet. Mm. To je šílený. 900 tisíc lidí, kteří jsme my, se lhání politických elit poslalo do oblasti, ze které se většina z nich pravděpodobně nevyhrabe. A to je něco, co tvoří tu společenskou smlouvu. Pokud většinová populace nemá pocit, že je důležitá pro ty ality, tak dřív nebo později ten systém se dostane do takových problémů, že na to nechci ani pomyslet. Jo. A to jsou věci, které přirozeně celá spousta ekonomů řekne, to nemá smysl, protože to nenarvete do excelových tabulek. Hmm. Ale tohle jsou věci, které jsou mnohem důležitější než, než ty Excelové tabulky a černý čísla. To, jakým způsobem lidi vnímají sami sebe ve společnosti, jestli mají pocit, že jsou součástí té společnosti, nebo jestli se dostávají na okraj. A to je taky jeden z důvodů které se pojí s tím covidem. Jo. Ten covid nebyl příležitost pro všechny a ne, nebyla to obecně doba nějaký jako regenerace, protože to byla příležitost jenom pro bohatý. Já ze svého prostředí znám desítky případů lidí, rodin, mimo Prahu často, který neměli doma notebooky, neměli kvalitní internetové připojení, nebyli schopni zajistit soukromou výuku těm dětem. A to je většina lidí v Česku, která prohrála, jo. My jsme, a ty statistiky jsou k dispozici, my tady furt mluvíme o vzdělávání, ale jsme de facto výrobní oblastí, jo. My děláme nějaké jako součástky pro většinu Evropy a vláda se tluče v prsa, když sem přijde někdo, kdo tady nalé peníze do nový továrny. Proč naše země musí vítat jako investice? Hmm. My jsme byli by země, která investuje, ne? Hmm. To je jako pokrok. A... V tý, my nejsme vzdělanostní zemí, i když o tom každý jenom vykládá. Nejsme. My jsme zavřeli základní nebo střední školy na 270 dní, zatímco vyspělí země západní Evropy, typu Francie nebo Británie, ani ne na 100. A my tady furt něco vykládáme, jak jsme to zvládli. My jsme nic nezvládli. My jsme to projeli na plný čáře a ten dluh budeme, vy jste, nevím, kdo z vás má děti, já mám děti. A jim no, máme oba. Všichni máme děti. To je průšvih, ze kterého se tahle hmm. země bude uposebrávat roky. To ne, že jako vyřešíme nějakou dotaci? To jsou devianti, co tohle vykládají. Hmm. My jsme prohráli a prohráli jsme do velký míry naši budoucnost. Protože tu budoucnost tvoří děti. A ty děti byly rok doma sociálně deprivovaný. Hmm. Pro, a zase, když se pojáme do dlouhých časových, protože to, co jste říkal o tom Egyptu je nesmírně zajímavý, že pro lidi je asi těžko představitelný, že dva a půl ta říše byla nějakých dva a tisíce let, pokud se nepletu. Jsme samozřejmě před uh, Kristovým letopoštem že existovalo něco takového jako sociální stát, asi pro radu lidí nepředstavitelná věc, je taky nějaký období, kdybych takhle jako zavrhla ta civilizace nebo nějaký stát, ty děti, tu budoucnost? To je možná jako abstraktní otázka, ale... – Herodes asi. – Herodes. <laughs> Tak um, um, že krize krize římský říše že byla charakterizována tím, že upadala obecně vzdělanost a na vzestupu v třetím, čtvrtém století starověkého Říma byla rétorika. Když to trochu brutálně zjednoduším, tak umění okesávat věci. Jo. Hmm. Dneska, když se podíváte na, na to, jaký jsou vysoké školy a co mají ve výjimku jako podstata, jo podstata činnosti, no tak se musíte smát, jo, to nejsou vysoké školy univerzitního typu. Já a tím, že máme v týmu spoustu techniku a tím, že já jsem dělal maturitu z matiky v roce 88, kdy naprosto běžný bylo umět derivovat, počítat logaritmy pomocí pravítek a tabulek, no to dneska se dělá na vysoké škole v prváku na ČVUT. Jo. Samozřejmě bez tabulek, bez bez pravítka, jo, protože na to jsou už jako počítače, ale uh, takže já nejsem přesvědčený o tom, že ta vzdělanost by rostla, jo. nejsem o tom přesvědčený. A Tady je jeden problém, který máme. My na jednu stranu um, tvoří, vytváříme svět, zaplať pánbu za to, který je stále komplexnější, složitější. Jo. Ale když se podíváte na naše děti, tak jejich vzdělání neustále ulehčujeme. Jo. A to je taky rozevírání nůžek. Hmm. Složitější a složitější svět, hmm. ale menší a menší nároky na vzdělání. Jo to nemůže dopadnout dobře. Nemůže to dopadnout je, dobře. Je šance, když to otočím tu svůj otázku předtím, že ten COVID vlastně bude ten impuls, který zvedne ten tlak na tu, že odhalil to, že dneska ta politika je takový zajímavý divadlo, který ale na rozdíl od těch devadesátek v sobě nenese takový ty zásadní témata, ať už protože v něm nejsou ty, ty lídři, který by byli schopni pojmenovat, anebo prostě tam nejsou ty, jako střety o něco existenčního, nebude i tohle ten tlak jako rodin, ať už to budou exekuce, vzdělávání a tak dále, něco, co jako najednou tomu dodá tu dynamiku? Já si myslím, a přijdou že... silní lidi, kteří ty témata uchopějí a je to jako naděje na to, že to začne zase trošku bublat? Je to obrovská naděje, protože a mluvili jsme o tom společně na začátku, ten leadership se rodí nebo se dostává na povrch věcí právě v dobách, které jsou těžký, jo? protože když všechno funguje, není, není jako vlastně ani prostředí pro to, aby ty lidi vyrostly nebo najednou se objevili, protože v těch lidech to buď je nebo není. Takže určitě jo, to je naše velká naděje, další naděje je v případě Česka, že a ta krize obnazi, obnažila ty nefunkční kořeny do té míry, že my máme jedinou šanci jít izraelskou cestou. Hmm. Tady nebude jako obrovský, mezinárodně obrovský kapitál. Um, takže buď si řekneme, tak jo, tak budeme dál vyrábět prostě blatníky pro VV a vozit to v kamionech do Německa, a, anebo si řekneme a dost a teď tady bude nekompromisní politika, politikové, kteří budou převádět prostě ty možnosti, které máme ze soukromé sféry, z vědecké sféry do toho řízení státu a půjdeme tvrdě za tím, aby tady se dával prostor myšlenkám, aby se prodávali, protože, a to víme, a to není takový, jako, jako říkal si zlatý český ručičky, Víme, že tady je spousta jako nesmírně daných lidí, který ale bohužel většinou končí venku. A tohle je naše jediná šance, si myslím. Možná poslední, jo? jinak budeme opravdu nadále rozvojovou zemí. My nejsme vyspělá země, nejsme. Hmm. Alespoň podle mě. On to trošku depresivně o tom mluvil právě Tomáš Čupr, když jsme se o tom bavili, jeho pohledu jako biznismena na to politický spektrum. On vlastně řekl jako dost brutálně, řekl, to jsou, to musí tak trochu skolabovat, nějaký strany úplně odumřou, všechno to je... <laughs> ne, ne, ne. Všechno to... <laughs> Pak se vyříznou nějaký části z těch stran, kde někdo je silný, zajímavý, zajímavá tvář nějakého regionu, má nějaký program a tak dále. A celý se to, celý se to vlastně přeskládá, protože dneska ty strany negenerují zajímavý lidi. Jsme svědky, že vlastně do té politiky, ať už věci veřejný Andrej Babiš, teď asi Robert Šlachter, jako se dostane někdo na vlně jako celý je to špatně, ale vlastně reálně nic moc nezmění, či už jsme svědky teďka poslední čtyři roky, že to je taková jako stagnace. Ale vypadá to, že ten COVID jako spoustě lidem otevřel oči. Ještě musí do té politiky, teda. To je ten základní <laughs> předpoklad. Výhoda výhoda těch dlouhých časových řádů je, že dávají naději i v tomhle ohledu, protože ty věci se ne, nevyvíjejí lineárně. a ty věci se natlakují, ty různé subsystémy se všechny dostanou na hranu udržitelnosti a pak spolu začnou tak intenzivně komunikovat, že, ten, že to celý se skokově mění. Krásný případ, proto mám z vlaku, kdy jsem jel s Vládou Maříkem z Cirku nebo z ČVUT, ve kterém jsme dneska v Equilibriu Institutu. A on říkal, no my v tom průmyslu 4.0 řešíme vlastně ty auton, subautonomní systémy a nám vždycky se stane, že oni spolu vlastně by neměli komunikovat, tak vždycky, když se blíží ta krize, tak najednou skokovitě se zvedne úroveň komunikace mezi a Ten systém se rozkolísá a pak je ten skok, právě když se třeba ta výrobní linka zastaví. A takhle to funguje i ve společnosti, Prostě, že ten systém se nejdřív rozkolísá a pak je ten veliký skok. A my jsme dneska podle mě svědky toho rozkolísanosti. A tomu se říká um, um, anglicky punctuated equilibrium, nebo uh, jakoby... Um, bodovaný, taková jako rovnováha, která najednou z ničeho nic přechází do úplně jiný úrovně, jiný úrovně řízení. A to se týká biznesu, to se týká vývoje společnosti a tak dál. Mimochodem těchto sedm zákonů, jedna z prvních prezentací byla, když tady PPFka měla výroční konferenci v, v Anešském klášteře, tak to byla vlastně jedna z prvních přednášek, kde jsem o tom mluvil, protože ty věci jsou univerzální a nejsou jenom společenský, ale jsou i biznisové. Všechny ty zákony vlastně se aj na to aplikovat. Konečně i ekonomové v roce 2011 objevili na burzách, že to funguje stejně, že tam jsou skokové skokový změny a nazvali to Switching Processes in Financial mm. Markets. Takže ta, ten zákon skokový změny je něco, co je jedním z těch kódů ve vesmíru. Jo? I, kde, I ve vesmíru to funguje. Mm. Já jsem uh, měl tenhle ten pocit toho skoku vlastně v souč teďka pár dnů zpátky, pořád to ještě běží, uh, hodně se mluví o tom, že ten svět je tak globalizovaný, že neudělá ten skok nebo ten výrazný posun dopředu, pokud se nebude rozhodovat na té globální úrovni, pokud se bude dál rozhodovat na té úrovni těch států. Tak zase rá G7, kde je poměrně jako výrazná debata o daních a říkal jsem si celou dobu a přišlo mi to do, jako šílený, tak jsem to radši ani nikde nepsal, ale teď to tady jako můžeme rozbalit. <laughs> a, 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 že je vlastně poměrně významný, když se G7 schodne na nějaký daní společný. Jo? Že najednou tady jsou velmoci, které jsou schopné si, ať je to dobře nebo špatně. Jo? To se, myslím si, že jako to není o debatě, jestli se nám ta daň líbí, nelíbí, ale že tady je vlastně sedm velmocí nejvyspělejších ekonomik, které se shodnou, nevýdaná věc, na daní. Podle mě před covidem absolutně nepředstavitelná věc. Je Může to být jako nějaký výraz, tý, že tady vzniká jakási globální vláda, což teda zní děsně konspiračně, ale je to předpokladem pro ten úspěch? Já si dokonce myslím, že je to jediná možná cesta k úspěchu v našem světě. Uh, protože dřív to bylo tak, že existovaly civilizace v různých částech světa a když jedna se dostala do takzvaného kolapsu, no tak taky byly jiný. Hmm. Když naše civilizace, která je v mnoha ohledech globální, když samozřejmě je Čína, je Amerika, je západní Evropa a tak dál, se dostane do krize, tak ji nemá co nahradit. Jo. Uh, takže to je rozhodně dobře, pokud G7 dojde uh, k tomu, že... Si uvědomí naléhavě, že ty kulisy vývoje jsou jiný. A to se shodou okolností, a mluvím tam o tom, když jde o energie a změny přírodního prostředí, tak týká de facto i zelené politiky, třeba Evropské unie, která na jednu stranu má bohu být cíl, všichni chceme udržitelný rozvoj, čistý přírodní prostředí, ale vlastně v tom kontextu těch nových měnících se kulis nedává smysl, protože tohle je agenda ne pro Evropskou unii, ne pro Čínu, ne pro Ameriku, ale opravdu pro globální svět. A tím, že my tady snížíme emise v západní Evropě o 50% do roku XY, vlastně může být ano, inspirativní, může to přispět k rozvoji nových technologií, ale v tom globálu nedává smysl, pokud všechny dominantní země neřeknou: Takhle to chceme. Protože bez toho globálního tažení za jeden pro vás, tyhle ty dílčí iniciativy nejsou z podstaty fungování světa, nemohou dosáhnout objektivně globálního. A účinku nebo změny, bohužel. A nepopírá to trochu to, že vlastně vždycky ten svět hnala kupředu nějaká jako konkurence systémů civilizačních, daňových, společenských, jo, ve všech odstínech a vždycky státy, které který dostaly nějakou dynamiku, šly dopředu, tak vlastně inspirovaly ty ostatní, probíhala tam nějaká vlastně konkurenční dynamika. A tahle ta jako. Tyhle ty globální schody na těch věcech to trošku možná popírají? Já bych řekl, že naopak. Já si myslím, že pokud G7 řekne: Ale to je bezvadný, co západní Evropa vymyslela, což se nestává moc často, <laughs> díky tomu molochu, co představuje Evropská unie. Ale já jsem zástupce Evropské unie, ale to neznamená, že nevidím ty věci, které nejsou až tak dobrý. Tak jenom říkám, že ten účinek nebude tak blahodárný. Musí to být něco, co se bude odehrávat na globální úrovni. Ale pokud, a vracím se k tomu, co jste vy naznačil, nebo řek, to bude tak dobrý, to, co Evropská unie vymyslí v téhle oblasti zeleného, zeleného myšlení a že to převezme celý svět, tak se radujme. Jo. To ano. Ale pokud to zůstane jenom v západní Evropě a zbytek světa, což je Amerika, což je Čína, což je Austrálie, Japonsko, se řekne, no tak tohle není prostě to, kudy chceme jít, tak to nebude mít ten efekt, to chci říct. Jo. Když my v západní Evropě snížíme emise, tak a ve zbytku světa všechno pojede při starým, tak to, tak to vlastně nedá smysl. No. Já s tím zase souhlasím, jenom se tím snažím říct, že to, co já sleduju a jak se snažím jako interpretovat, co provádí Evropská komise, mimo jiné jsme teda na to měli rozhovor tady s, s prvním místopředsedou Evropské komise, s Márošem Ševčovičem, a ta diskuse strašně byla, ano, my si to uvědomujeme a proto zakládáme bateriovou alianci. E, alianci a dotační fond a dáme miliardu euro tamhle a, a tak dále. A teď vy vidíte, že vlastně někde v tom Bruselu je skupina úředníků a teď to jako rýsuje a říká: Tak my si teď myslíme, že ten průmysl potřebuje tohle a my na to vypíšeme dotační program. Ve srovnání s tou Amerikou, kde vlastně reálně ten drive ty změny, ať už je to Elon Musk a, a celý to podhubí, nebo jsou ty, t, je to to Silicon Valley, jako je to něco, co pak ten stát jako třeba podpoří nebo tomu nějak pomůže, ale autenticky to jde jako ze, ze spoda a e, začíná to měnit ten svět, jo. Takže otázka z nás je, jestli vlastně ta Evropa tu schopnost takhle jako úředně to nad, jako nechce říct nadekretovat, má a jestli to vůbec má potenciál, že se to stane jako tím globálním územ. No tak já jsem se vzhledem k tomu formátu pořadu snažil být vědecky korektní. Tak <laughs> vystoupíme z toho s role a řeknu to na plný ústa. Naprosto souhlasím. ten takzvaný drive té změny je vždycky konkrétní člověk. Je to myšlenka, je to hlava. Spojené státy, to jsou nádherným nádherným a, a, příkladem a já na ně nedám, pokud je o vědu, pokud je o vo volný tržní prostředí, dopustit, ať mají v současné době problémy jakýkoliv, ty Američani to dají. Hmm. Prostě oni to dají. Protože země je neskutečně silná a přirozeně dotační program, který takhle ukáže a řekne, to se nám to líbí, teď budou všechny ploty kolem zahrádek na modro. To je cesta do pekel, dlouhodobě to je cesta do pekel. Takže ano, je to tak, a Evropská unie, Ať už to dělá schválně nebo, nebo neuvědoměle, potlačuje, potlačuje prostředí, které by bylo konkurenční a který by umožnilo lidem, který mají unikátní nápady, měnit svět. Evropská unie není, není místem, odkud se dá dobře měnit svět. Za a mě. jsou to... A jsou to státy, protože vy jste zmiňoval Izrael, na tom se shodneme. Pro mě bylo neuvěřitelně inspirativní někdy před 15-20 lety setkání s Martem Lárem, což byl vlastně tehdy estonský premiér, který nám popisoval, jak je to, že jsou na té mapě vedle toho, toho Ruska strašně pohání k tomu, aby jako šli dopředu, zaváděli všechny ty e-governmentové reformy. A teď vlastně před pár měsíci jsem si četl o všech jako technologických velkých startupech, které vznikly hmm, v, v Estonsku, což je tečka, což je tečka na mapě, jo. Uh, a, a je tahle to vystavení se nějakému riziku hrozbě nebezpečí to, co je vlastně jako ten inspirační zdroj a ten, ten, to, co vás nutí uh, prostě být dobrý? Nepřízeň, uh, ať je jakákoliv, a tlak, a stres, um, obecně přispívá k tomu, že uh, lidi se probouzejí, lidi se startují a vznikají myšlenky, vznikají nápady, uh, um, roste leadership, určitě ano. Hmm to je velký příběh všech, všech, civilizací a mluvili jsme o tom už několikrát, když všechno běží dobře, není žádný žádná, žádný tlak zvenčí nebo zevnitř, ale když si myslí, že věčnej růst 3% ročně bude, bude navždy, tak vás nic jakoby ne, netlačí hmm. do toho, abyste měnil svý myšlení, hledal v sobě nový zdroje, potenciál, nový perspektivy na, na klasické problémy. Takže rozhodně, rozhodně ano. Já se ještě zůstanu té Evropské unii. Unie. Zákon energetické determinace, o kterém vy tam píšete, vy jste říkal, že si myslíte, že nebude mít efekt ta jakoby zelená snaha Evropské unie. Já si říkám, jestli to není ještě jako horší, když do toho zahrnu ten zákon energetický determinace, který říká, že pro rozvoj civilizace potřebujete nutně levnou energii. A vlastně Evropská unie má tu nejdražší a sama si jako těma krokama výrazně zdražuje, zatímco ta Čína prostě jako jede, ten průmysl jede na ty levné energii. To, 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 jsou jako zlomkové ceny v podstatě. Je, je, je tohle jako dobrá ukázka toho zákona? 嗯。Mm. Já k tomu nemám co dodat, vy jste, vy jste si řečnický odpověděl a já to ještě zkomplikuju, ale existuje něco, o čem paradoxně ani vysokoškolsky vzdělaný lidi často neslyší, takzvaný Jevonsův paradox. Chválně, slyšeli jste o něm? Já vím, co to je. Ne, já, já, já já se přiznám. Čím větší úspory, tím větší spotřeba. Je to tak, ne? Je to tak, takže tak, tak tak my vlastně tím, jak chceme růst, tak musíme mít, musíme generovat opravdu přístup k objektiv, mnohem většímu objektivně levný Zdroji energii, protože ten ževoncův paradox je něco, co bylo formulované v 19. století, když jeden důlní inženýr řekl, no, tak my máme věk páry a máme uhlí a je to obrovský levnější zdroj energie a místo, aby se jakoby všude zlevňovalo, tak ty naše náklady na, na věci, které dřív byly mnohem levnější, rostou. No a typický příklad z nedávné doby jsou Spojené státy a ropná krize v 70. letech, kdy teda automobilky musely pod tlakem okolností a cen a nedostatku ropy zlepšit efektivitu motorů osobních hmm. aut. No, krize odezněla a všichni říkali, to je bezvadný, my jsme udělali takový pokrok s těma autama, tak teď ušetříme jako ve všech ohledech. No a co se stalo, bylo, že amíci nezačli nebo nejezdili na kávu do 50 mil, ale do 80 nebo do 90. Takže ty náklady najednou, hmm. když protože všichni říkli, máme levnou ve technologii, tak, tak... tak se naopak prodražilo, jo? nebo vemte si leteckou dopravu. Jo? Nejdřív to byl velice efektivní dopravní prostředek, který umožnil jako lidem, kteří museli něco dohodnout, rozhodnout, podepsat, se sejít během několika hodin. A dneska z toho je něco, co naopak jako zatěžuje tu planetu. Devastujeme spoustu, spoustu míst, kam by normálně mnoha turisty nevstoupila, nebo jenom v omezený míře. A tohle je něco, co, co až vyřešíme, jestli to jde, tak bude, bude šance na pokrok. Takže Původní otázce, ano, pokud chceme lepší, lepší, modernější, účinnější svět, tak musíme mít levný zdroje energie a musíme se zabývat Živonsovým, živonsovým paradoxem. Mě to totiž... jsme zatím nevyřešili. Jo? Tady hmm. Všichni si myslíme, že, všechno, že jsme pány světa, jo? ale de facto ničemu nepořádně nerozumíme. Ještě hmm. mě... ani nevíme, co ten covid je zač, odkud to... se vzal. Jo? Hmm. To mě děsí, teďka vyšla minulý týden, my jsme o tom na infu psali, uh, poměrně zásadní zpráva Mezinárodní agentury pro energii, myslím, že se to uh, kde je 400 bodů který je nutný splnit, aby svět byl v roce 2050 bezemisní, aby celá ta globální ekonomika byla bez bezemisní. Jeden z těch jako zásadních bodů, který, uh, a když se tady o tom bavíme, my čím dál tím víc připadá postavený na hlavu, je, že se počítá s poměrně silným růstem HDP, ale s klesající spotřebou energie. Což samo o sobě popírá ten paradox. A uh, Přemýšlel jsem o tom je ten kolega, který, který to psal. Vlastně ta situace nikdy v historii nenastala. Tak uh, mě, mě to děsí, kromě toho, že to teda považuji za nesmysl, to je jedna věc, ale na, na základě čeho ty věci, a vy jste v akademické sféře, dělají ty rozhodnutí? Já jsem možná v trochu jiné akademické <laughs> sféře, ale uh, já bych dal skoro ruku do ohně za jednoduchou premisu, že cesta k vyšší komplexitě, to znamená, když to zase zjednodušíme, k lepším iPhoneům, k výkonnějším počítačům a you name it, um, vylučuje, vylučuje e, nižší spotřebu energie. To, jak vy jste sám řekl, e, v, nikdy, nikdy nebylo a já nevím, jak k, tomu, jak k tomu došli. Buď to jsou e, géniové typu John von Neumana, nebo, nebo to jsou e, naprosto, š, naprostý šílenci a, a vzhledem k tomu, že e, John von Neumannu nebo Einsteinu se nedodí až tolik, tak si myslím, že z teorie pravděpodobnosti vyplývá, že jsou šílenci. No, ale mě to trošku děsí, že to je v podstatě jeden z hlavních světových orgánů, kde sedí experti. A, a to bylo i s tím COVIDem. Konec konců, teď vidíme ten spor kolem Antoniho Fauciho ve Spojených státech, kdy eh, experti v časopise Lancet se zaručili za to, že COVID je jakoby přírodního původu, při, přišel k nám přenosem ze zvířete na člověka, jo, a najednou se ukazuje, že vlastně celou dobu věděli, že to tak jako úplně není, nebo nemusí být, jo, není to vyloučený, ale šli a zaručili se. A to mě vlastně děsí a působíte na, na univerzitách a tak. Jako to se tam, tam dostalo za lidí, protože si to nedokážu 20 let zpátky 30 Představějte si. Um, vždycky se člověk musí ptát, bono, komu to poslouží, ten nebo oden statement. Um, já teda se pohybuju v prostředí, kde uh, si myslím, že je možná větší pokora, protože to není tak šílený biznis, ta egyptologie a jediný měřítko správnosti je test času. Bohužel ta naše civilizace se vyvíjí tak rychle, že čekat na test uh, správnosti časem je něco, co vyžaduje hodně trpělivosti a času, a my ten čas zase, tak tolik ho nemáme. A, um, problém s expertama dneska je, nemusí to být tím, že by to dělali schválně, ale dneska je takzvaná doba expertní, je na to spousta studií, kdy ten základní problém je, že my jako vědci umíme něco dobře. Ale ten segment toho, co umíme dobře, je tak úzký, že musí pak být buď logicky velice omezená skupina lidí, která to dá do kontextu, typu Václava Smila, a pomůže to zkomunikovat politikům, který pak to mají takzvaně prodat lidem. A to vyžaduje odpovědnost, pocit nebo smysl z odpovědnosti za svět, který by měl mít každý, kdo vlastně cítí, že má zodpovědnost za ten svět, který bude předávat svým dětem. Um, a tohle se podle mě nějak vytrácí. Jo. Podle mě uh, se fu do popředí dostává výsaví z deviantu, ale možná to je <laughs> dobře, že to povede k tomu zlomu. Jo. Ale um, je, to, je to, není to v nějakém jako třeba úmyslu nebo strategii, ale možná o tom, že my tak hledíme na ty data, my tak hledíme na ten progres, že se z toho vytrácí, jak on jsem řekl, pokora a smysl pro zodpovědnost. Jo. A, možná bys, a tohle jsou věci, které vychází z kořenů fungování civilizace a pokud ty kořeny si vlastně neuvědomíme, tak, tak je zlé. A typický obraz tohohle je Dnešní západní svět a svět zákonů, kdy my jsme zapomněli na něco, co je základem fungování každé společnosti, ale takzvaný implicitní právo, který, což je velká teorie z Ameriky zase z 50. let, kdy jeden, možná jeden z nejslavnějších právníků 20. století v Americe správně říkal, jasně my můžeme kodifikovat spoustu věcí, ale ušetříme si spoustu sils a bolesti, pokud si uvědomíme, že Spousta věcí se nekodifikuje. Prostě všichni to vědí. Jo, a my čím víc kodifikujeme, tím vytváříme větší peklo, protože my jsme se věnovali tomu, co skutečně dává smysl a na čem ta společnost funguje, tak se zabýváme jenom obrovským nárůstem počtu slov a podmínek v jednotlivých zákonech, který pak vynucujeme. Takže ten systém spaluje spoustu energie jenom na to, aby se nesmyslně udržoval v nějaký úrovni, kam vlastně ani nechtěl původně dospět. – Hmm. A impl implicitní právo, to znamená soubor nějakých věcí, které se vědí, a každý ví, že je má dodržovat nebo že nemá dělat, je něco, na co jsme totálně rezignovali. My jsme rezignovali a to souvisí i s tím Faučem, s tím Fauče a tak dál, že jsme společností, která, kde každý z nás ví, na co má právo. Hmm. Ale proč nikdo nezačíná tím, co jsou povinnosti. No teď my přece máme taky povinnosti, ne? Když žijeme v nějaké společnosti. A já bych si hrozně přál, aby se i do politiky, ale i do vědy, do, do, do žurnalistiky dostali lidi. Tak moment, moment, vaše práva, jasně. Ale pojďme se nejdřív říct, co jsou naše povinnosti, jo? Když hmm. si <laughs> nebudeme plnit povinnosti, tak se to opravdu tak tady nastane divoký západ. Že každý bude jenom křičet, jako co chce, jo. A to, to je cesta do pekla. To vím zcela bezpečně, za to položím život, za tuhle premisu. No a není to... Není to tak, že tam jsme, že prostě ta realita je, prostě, <laughs> že, že jsme v nárokové době, že se vlastně řeší to, na co má kdo nárok, a kde má dostat větší dávku a, a tak dále. Dožili, Zadruží... nebo, nebo Ne, nebo <laughs> je Jedno klidně dožili, nebo, nebo. Teď se chystají ty piráti, chystají ty místa, kde se může kolik. To je ten článek, to je který jsme Máte ho někdo v PDF? – Máme, máme, tak já pošleme vám, ho. pošleme, pošleme. – A za, za druhý, uh, uh, teď jsem trošku ztratil, ale ná, nároková doba, náro, nároková to znamená, na co mám právo, zároveň jako opadlo to nějaký iminentní nebezpečí, to, že je potřeba vlastně s něčím bojovat, což si možná trochu nahrazujeme tím, že je potřeba postavit tu globální klimatickou změnu, dát jako do deseti let, pokud jako něco neuděláme, tak musíme se teď změnit svět, protože pak už jako bude pozdě a bude tady z toho ohnivá koule. A že vlastně i ta věda, i ta, i ta politika na tuhle tu potřebu vlastně jako na, naskakujou a stává se z toho spíš nějaká ortodoxie, než jako přiznání toho, hele, ten svět je komplexní, ty systémy jsou komplexní, musíme trpělivě hledat různý řešení. Třeba ta kniha toho Smila je vlastně zajímavá v tom, jak je jako nebombastická, která jenom říká, hele, tady jsou čísla, ty říkají prostě různé věci. Všechny ty velké predikce, Deutsche Bank řekla, že v roce 2021 bude tolik procent na světě elektromobilů a není. Všichni řekli, že budeme už mít v nějakém horizontu energii z větrníků a to, když se podíváte teďka na schopnost jednoho toho větrníku něco generovat, tak to bude trvat ještě strašně dlouho, než se tam dostaneme. A, a, a vlastně je, je, je zajímavá v tom, šokující v tom, že tu ortodoxii jako rozbíjí, ale vlastně obsahem je úplně uměřená ta kniha. Není, není jako... Nedává vám ty bombastický... – A proto se jí nikdo neříjí. – Václav Smil je jeden, jeden z lidí, který si velice vážím. Zpátky k tomu, co se tady naznačil. Jo, samozřejmě. My jsme v situaci a o tom je i ta moje knížka, kdy Přesně víme, kde jsme, protože máme i ty dlouhé časové řady a můžeme říct, a to není o determinaci, co se stane, když těch sedm zákonů v téhle fázi se sejde dohromady a začnou vzájemně jako ten systém házet úplně někam jinam. A je to dobře ale, na jednu stranu, kdyby hmm. jsme chtěli, protože víme, co nemáme udělat a naopak co je potřeba udělat, aby se neopakovalo to, co tolikrát už nastalo ve všech vyspělých civilizacích. Vlastně ta doba je vynikající a pokud mladí muži vašeho typu jako řeknou tak a už toho máme dost a pokud něco, tak se stane tohle a tohle a my to nechceme, protože máme zodpovědnost za tenhle svět. Ten nevlastníme, ten nám byl svěřený a měli bychom ho předat pokud možná v lepším stavu, než jsme ho přebírali, tak je to Skvělá zpráva pro tuhle společnost a tenhle svět. A proto si myslím, že se Rozumělaný dá oček... mladý muži. A proto myslím, že se dá očekávat velký skok. A já jsem velký optimista v tom, že věřím, že ten skok bude dobrý, protože ten potenciál pro skokovou změnu kvalitativně dobrou, se tady akumuluje stále víc. Ale musíme si uvědomit, že jsme všichni na stejné lodi. Jo, to není, že někdo je biznismen typu uh, rohlík .cz, uh, něk, nebo PPFky, nebo um, někdo je uh, vědec pošuk typu uh, českého egyptologa, někdo je novinář, a někdo je politik. My jsme, a to je krásný příklad z, z velikonočního ostrova. my jsme na stejný kánoji. <laughs> a pokud někdo začne tu kánoji potápět, tak se potopíme všichni. Hmm. To by mělo se jasně říct a my si myslím, nechcem, aby někdo tu kánoj potápěl, sakra. Nechcem. Děkujeme, že jste s námi vydrželi až doteď. Další obsah bonusové části už je jenom na platformě patreon.com lomeno Insider Podcast. A nejlepší moderátor vám řekne, o čem jsme se dál bavili. A dál jsme se bavili o tom, jak Miroslav Várta pracuje, jak, uh, jakou hledá inspiraci. Kde hledá Egypťan, inspiraci? A jestli egyptané znali Pythagorovou větu. A co ještě? Uh, a proč bychom se měli všichni sklidnit, jako třeba já a sklidňuji se. A jaká generace to má nejhorší? Na Patreonu všechno najdete. Tam to bude.